Mám cyklon, jo. Druhý. 10. Jej, co to je, vole, toto? Hard tohodle. Můžeš dát cyklon na Loka? Počkej, cože? Cože? Viděl vole 60% do píči. Si až kozí. Viděl jsem tam za 8 kryt a za 7,5 kryt. A plus ještě rukavice a Shadowban. Já jsem myslel, že Shadowban jdu do píči. On chcípnul. Vole.